Na dnech evropského kulturního dědictví letos mohli lidé navštívit víc než 20 kulturních památek v Karlovarském kraji. V rámci těchto dnů si i v Milíkově na Chebsku připravili organizátoři pro návštěvníky opravdu nabitý program. Letos Karlovarský kraj zapsal na svůj seznam dva první fenomény spojené s tradiční lidovou kulturou. Je jím za prvé folklorní soubor z Kraslic Heimatchor. A za druhé i Bertu Růžičkovou za péči o hru na citeru a zpěv v nářečí. Slavnosti se konaly na statku v Milíkově na Chebsku a důvodů k oslavám bylo hned několik. Zaměřili jsme se na podchycení a zaznamenání toho, co nám tu zbylo vlastně z období předválečného, co ještě máme šanci zaznamenat a uchovávat aspoň nějakou dobu jako vzpomínku a dokumentaci toho, co nám jako odkaz vlastně nechali naši předci, naši předchůdci. Na akci vystoupily i dva dětské folklorní soubory, Dileň z Mariánských lázní a Stázka z Teplé u Mariánských lázní. Organizátoři slavností si pro návštěvníky připravili i ukázky původních řemesel. Máme tu ukázky tkaní na malém kalcovském stavu, máme tu ukázku tradičního předení na kolovratu, něco málo nám předvede kovář, pak se tu mohou jak děti, tak i dospělí seznámit s tím, jak vlastně pracuje včelař, jak vypadá úl. Lidé se mohli podívat, jak to vypadalo na statku, když končili žně. Na slavnostech bylo k vidění i několik dětských her, které dnešní ratolesti už vůbec neznají. A ti starší si zase mohli zavzpomínat, třeba na skákání v pytli nebo přes gumu, hraní kuliček i tlučení špačků. Statek Milíkov je pro veřejnost otevřen od 1. května do konce září, a to jen o sobotách, nedělích a svátcích od 10 do 16 hodin. Ostatní dny je zpřístupněn jen pro skupiny 10 a více osob.